Mně se včelařina líbila už jako klukovi, ale dostal jsem se k ní prakticky až v roce 1952, kdy jsem se přiženil do Mrače k otci Hnátkovi, který byl zkušený a dlouholetý včelař. Jsem začal dědovi pomáhat při té včelařině a nakonec, když děda zestárl, tak jsem se staral o úly sám. Úřiněvského typu úl, ve kterém včelařil děda. Děda byl nejen zkušený včelař, pečoval nejen o své včely, ale zejména pečoval o rozšíření pastvy. Vysázel kolem Mrače aleje jednak ovocného stromoví a jednak aleje líp, které jsou dodnes. Tatínek začal včelařit někdy v roce 1929 a první včely, jako první roj, který dostal, měl od pana řidicího Poloprudského spořičí ze školy, který byl velikým včelařem, ten pan řidicí. A od té doby se včely u nás na zahradě prostě a u domu pěstovaly a držely. Nejdřív je měl tatínek a pak to převzal, když už nemohl, tak to převzal můj manžel. Jo. Tak dnešní úly jsou, dnešní úl tvoří podstavec, ve kterým je poměrně vysoký podmet. Nástavky možno dát 2 až 3 nad sebe a víko, které má nahoře krmítko, takže při zimním krmení včelař nepřichází přímo do styku se včelem. Se rozlízají. Je, už ho mám ve vlasy. Divoca, ježišmarja. Tak, a teď už na mě nepůjdou. Ty si to zrychtuješ. Já ti tady ukážu. Tady mám ten oddělek a tady je krásně plot, teda celý plás plodový. Jo, to je to. To je zaplněný plás plodem. Ty některý jsou zavřený a některý... Ano, ty zavřený, to už je plot, který bude vybíhat. Ty otevřený, tam je plot zakladený. Tady už vybíhá plot, tady už vybíhá. Ten už je málo tady.
Tady ho je víc, ale taky vybíhající plot už. Ty jsou klidnější tyhle, to je oddělek. A tady bude ten, co bude, ten bude stavět. Ty budou stavět tenhle. Podívej se, když ho stavěj. Takhle ho stavěj. Tady ještě nepostavený, tuhle je nepostavený, to ještě není vytažený, tady už ho vytahujou. A tady už ho mají vytažený hodně. Tak, co ještě? Já se na ně vlezu, abych na ně viděl. To by musel být někde tadyhle jedině. Ten je, tady je zaplněný medem. Já ti ho dám ještě na světlo. Jak je zaplněný medem. Tady je víčkovaný už. Ale jděte holky. Tady už je zavíčko, teda zaplněný medem a budou ho víčkovat. Staví. Tady už je vytažený. Ten už je vytažený, ten hrámek. A tady ho teprve dodělávají ještě. Oni to nemají rádi, ten kouř. Mřížka, pokud dáváme novou matku včelstvu, buď to, když je osiřelé, nebo když kupujeme inseminovanou matku lepší jakosti. Když nám ji když ji kupujeme, tak matka má doprovod 10, maximálně těch 10 včel, a je spolu se včelama uzavřená tady v tom sítku. Vespod naplníme tenhle prostor medocukrovým těstem a necháme umístíme do plodiště mezi rámky a včely, pokud ji chtějí přijmout, tak si vykoušou to medocukrové těsto a matku přijmou. Pokud ji nechtějí přijmout, tak se chovají na tom sítku bojovně. Včela žije podle toho, kdy se narodí. Pokud se narodí v jarním období a sečká celou dobu snáší snůšky, tak vydrží 3 týdny, tak jenom. 40 dní trvá, než vyjde z úru, než teda se stane lítavkou a než začne snášet med. Ale během té snůšky, během 3 týdnů taky zahyne. Pokud se narodí v období
letním, to znamená teď v období července a srpna, nejvíce v období srpna, je to takzvaná dlouhověká včela a ta přečká celou zimu až do jara. A ještě se zúčastní jarní snůžky, aspoň ty snůžky z květů. Jarní, to je květovej, to je z bylinek a z květů ovocných stromů a z kytiček. Tohle to je lesní, ten potom je tmavší, ten je tmavej, tohle je taky tmavej, taky lesní. Tohle světlé je taky ze řepky. To je všechno, co z jara kvete, tak proto je takový světloučkej bílej. Mezi dostaneme v balíku podle toho, kolik pošleme vosku. Aby jsme připravili ty mezistěny, tak si položíme, používáme zatavovač, položíme na to, musím obráceně, abych se chytil. Položíme na stůl a nízkým proudem zatavíme. Tím je to výhoda, že dřív se musel ten med se vyvážel z toho voští, když to dneska se vytočí na menometu a mezi stěny zůstanou a mohou se použít znova dál. Tady už se vylíhlo nejméně 4 až 5 generací včel a proto je ten rámek tak tmavý. A má v sobě, v každé buňce zůstanou košilky potom po těch zrozených včelkách. Ten med je zavíčkovaný v pláster, tak se položí a odvíčkuje se tou vidličkou a pak se dává ten plást do medometu a tam se vytáčíme. Z rámku stříká na stěny medometu, stejká dolů na dno. Dno je konický, takže stejká potom teče a sem teče do konve, která má hvězdíka. Tohle to je hvězdí, a tady, když tam jsou nějaké zbytky vosku, tak ten vosk se zachytí na těch sítech, takže ten med je potom čistý. Tady je průměrný výnos je 11 kilo, 11,5 kila, ale u číslo 7 měl 16 kilo, číslo 1 14 kilo, číslo 2 16 kilo a číslo 6 jenom 9 kilo. Největší výnos, takzvaný výnos desetiletí nebo včelařský rok, byl letos v roce 1998, kdy bylo vytočeno v průměru 21 kg na jedno včelstvo.